Ma che le schiacci, schiacci te? Io. Io devo mandare la cipa, direi. Perché? Yappi! Ah, ma giù la, camde? Camde sti, cucù? Kakete. Pustíš nám to tu? No. Potom, jo? Juhu, to se dá na další. Jsem to ještě vysápal a dal jsem dýně takhle, víš? Líbí se ti to ani takhle? Jo. To je tady včelek ještě. Želva je schovaná. Jsi ven? Ano? Ne, dneska kakao ne. Bude oběd potom, bude sekaná kašička. Chutná kula. A dominuje na tabletu zas. A co koukáš na YouTubečko?
Ano? Co? Cože? To je až na Halloween. To ještě ne, teďka dám. No, teďka ještě neříkám. No, vem si botičky. Ne, ne, ne. To se nedělá teďka až... No, říkám, že se teďka nebude vykrojovat nic, ty jsi sluchej. No, ne, ne, ne. Jo, a kde? Tady máky, kde? Jo, už seš. Máš tady tuhle malinkou.